Dobrý den. Následující dva díly našeho pořadu o antifašistickém umění jsou věnovány tomu nejtěžšímu a nejtragičtějšímu zasledovaného tématu – výtvarným projevům v koncentračních táborech. Tohle je příběh umělců z takzvaného židovského ghetta Terezín. Už prvními transporty do Terezína v roce 1941 bylo do tábora deportováno hned několik malířů. V rámci technické kanceláře totiž fungovalo i propagační studio, které mělo zajišťovat realizaci stavebních plánů, informačních a orientačních cedulí, vypracovávat grafy a grafické doprovody zpráv do Berlína a další nezbytné písmomalířské úkony nutné pro fungování města. Prosím, ochutnejte, prosím. Děkuji, moc krát děkuji. Rovněž výtvarná sekce, podobně jako ta hudební, či divadelní a filmová, sloužila k vytváření potěmkinovských kulis, zkrášlující fasádu koncentračního tábora pro příchozí komise Mezinárodního červeného kříže. Tak se dostávali umělci k omezenému uměleckému materiálu, barvám a papíru, na který zaznamenávali pravdivou tvář koncentračního tábora. Své výsledky ovšem museli před svými vězniteli pod hrozbou nejhorších trestů skrývat. Je fascinující, že i přes tyto hrozby vznikala v ghettu řada odvážných výtvarných děl, která se ve skrýších zachovala až do konce války. Mezi nalezenými díly se našly například kresby od malíře Otto Ungerta, absolventa Pražské akademie výtvarných umění, nebo akvarely Malviny Šalkové, pražské rodačky, studentky z Mnichovské akademie a Vídeňské univerzity. Dodnes můžeme vzdáleně pocítit strašlivou atmosféru terezínského ghetta z grafik Ferdinanda Blocha, rodáka z Kunžvartu, nebo z díla dermatologa a grafika z Českých Budějovic Karla Fleischmana, který byl mimo jiné organizátor avantgardní umělecké skupiny Linie. Zachovaly se početné akvarely portrétistky a návrhářky Zdenky Eismanové a pražského rodáka Leona Heilbruna, který před válkou působil jako úspěšný reklamní grafik, či kresby brněnského architekta Norberta Trollera a architekta Františka Zelenky, který působil jako scénograf Osvobozeného divadla Voskovce a Vericha. A mnoho dalších. Jedním ze zaměstnanců kreslírny technické kanceláře byl i Leo Haas, který vystudoval malbu v ateliéru pražského malíře Otto Orlíka na Berlínské akademii. Do Terezína přijel z koncentračního tábora v Nisku ve Slezsku a po svém příjezdu se stal rychle vůdčí osobností v kreslírně. Ve stovkách a stovkách expresivních kreseb zaznamenal děsivé podmínky k životu v táboře, neustále ohroženém, stále častějšími deportacemi na východ, o kterých už vězni měli nejasné, strašné a tedy správné představy, co znamenají. Internované výtvarníky ve vězeňské kreslírně vedl nám už dobře známý Bedřich Frita, původním jménem Fritz Tausig. Narodil se v židovské, německy mluvící rodině nedaleko Friedlandu. Po otcově smrti v roce 1928 odešel i s matkou do Prahy, kde začal používat pseudonym Bedřich Frita. Dva roky žil v Paříži, kde se živil jako novinový karikaturista, ale nakonec se vrátil znovu do Prahy, kde pracoval jako technický kreslíř v ateliéru architekta Emila Weise. V první polovině 30. let se proslavil politickými karikaturami v humoristickém časopisu Simplicus, který i krátce vedl. Po deportaci do Terezína zapisoval expresivní kresbou drastické reportáže ze života tábora nebo obecné surrealistické záznamy noční můry války. Inspiroval se tvorbou umělců nové věčnosti a surrealismem. Stačil mu k tomu pouze uhel, tuš na papíře, obal od jídla, pytlovina a podobně. Mezi nejsilnější díla Bedřicha Frity v Terezíně paradoxně nepatří jeho každodenní záznamy Hrůzy tábora, ale naopak velmi optimistická ilustrovaná knížka, kterou věnoval svému synovi Tomášovi k 3. narozeninám. V knize synovi alespoň namaloval celou řadu dobrot, sochu svobody, holubici a další symboly života v míru a volnosti, který si jeho syn nemohl pamatovat. Dodnes je dílo hojně publikováno jako umělecký výraz neutuchající lásky a naděje v naprosto zoufalých podmínkách. Terezíně se dětem věnovala z našeho pořadu už dobře známá designérka a malířka z Bauhausu Friedel Dickert Brandeisová. Brandeisová působila jako vychovatelka v dívčích a chlapeckých domech, kde navázala na svou předválečnou pedagogickou činnost a vyučovala děti výtvarnou tvorbu. V
Věnovala se s nimi arteterapii s cílem posílit celkový psychický stav dětí. Ke své metodě výuky výtvarného umění napsala toto. Výtvarná výchova nechce udělat ze všech dětí malíře, ale chce v každém otevřít nebo lépe uchovat pramen tvůrčí energie, probudit samostatnost, podnítit fantazii, posílit vlastní schopnost úsudku a pozorování. To byl velmi progresivní přístup i dnes, kdyby byla chápána výtvarka jako jeden z nástrojů porozumění světa. Výtvarná výchova dětí v Terezině byla také zakázaná a odvážná Brandeisová byla kromě toho činná v komunistické odbojové organizaci. Mimo to například připravovala legendární inscenaci karafiátových broučků, kdy si děti pod jejím vedením sami vytvářely a navrhovaly kostýmy. Výuka kreslení probíhala v dětských domovech až do konce září roku 1944, kdy začaly odcházet tzv. Likvidační transporty do Osvětima. V předtuše konce na začátku října ukryla na půdě stovky dětských výtvarných děl. 6. října byla s většinou terezinských dětí deportována do Osvětimi. Zápětí po příjezdu do vyhlazovacího távora byla Friedel Dickert Brandeis i s většinou svých svěřenců splinována. Kresby z terezinských hodin výtvarného umění jsou poslední a často jedinou památkou na tyto děti. Některé legální obrazy se v roce 1944 dostaly do rukou nacistické správy tábora a jejich tvůrci i s rodinami byli zatčeni, vyslýcháni a uvězněni v malé pevnosti Terezín. Mezi uvězněnými byl například právě Bedřich Frita, Leo Haas, Otto Ungar, Ferdinand Bloch a architekt Norbert Troller. Ferdinand Bloch a Hanzi Fritová byli ubiti už malé pevnosti. Ungarovi fašisté zmrzačili ruku, aby už nemohl malovat a byl transportován přes Osvětin do Buchenwaldu, kde znovu kresl uhlem přiděleným provázkem k deformované ruce. Zemřel na celkové vyčerpání organismu nedlouho po osvobození. Malíři Bedřich Frita, Petr Klein, Karel Fleischmann, Adolf Ausenberg byli deportováni do Osvětimi a zavražděni v plynových komorách. Ze všech těchto malířů se konce války dožil pouze Leo Haas, který vyzdvihl z úkrytu kresby své a svých kolegů. Nezbyl nikdo další, kdo by věděl o dalších skrýších. Ty se našly náhodou, při rekonstrukcích a archeologických výzkumech dávno po válce. V kovových obalech byly zazděny do zdi, schovaný na půdách, zakopány do země města Terezín. Toto je příběh pouze jednoho koncentračního tábora. Jenom těch, co v nich trpěli a umírali pouze českoslovenští občané, bylo přes 200. Tragický osud internovaných umělců v hrodu holokaustu dokazuje, že tvořit je základní lidská potřeba, a to je v těch nejhorších, dnes nepředstavitelných podmínkách. Dokonce i tam, kde vás tvorba ohrožuje bezprostředně na životě. Tvorba byla poslední a jedinou možností postavit se svým trýznitelům a funguje dodnes jako svědectví a účinné varování před hrozbou fašismu. Všechno moc imaginaci.